Dobrý večer, dámy a pánové. David vám o sobě ještě něco řekne. Je to taky extremista jako já a jako my všichni a jako většina lidí v téhle zemi. Před pár dny se stalo, že europoslanec a jeden ze zakladatelů strany zelených, Ive Koše, pronesl takový návrh, že původním obyvatelům Evropy by měly být zrušeny veškeré přídavky a dávky na děti. A to zdůvodnění bylo, že když obyvatelé evropských zemí mají děti, že je potom v těch zemích méně místa pro migranty. A že tedy Evropa pak není schopna splnit svou povinnost vůči těm zemím, ze kterých se hrnou ty miliony lidí. Tak to bylo nějak jako penalizace za potomky, doslova uvedený. Dokonce možná penalizace, já musím říct, že jsem to četl zkráceně. Tak. Pan Koše není pokládán za extremistu. Je příslušníkem, je členem strany zelených, která sice je pokládána za takovou stranu vyhrocenou, ale nikdy není jako je sabotována, bojkotována, má přístup do médií, pokud chcete učit na vysoké škole, není to problém, pokud jste aktivista zelených, nikde to nevadí. V České republice dneska vlastně tuhle línii už zastupují Piráti a víte, nemají nejmenší problém nikde s tím, že by byli jakkoliv šikanováni, jakkoliv omezováni. Společnost nebo minimálně ti lidé, kteří rozhodují, je ani v největším neberou jako extremisty. Kdybyste ale dneska začali ten výrok připomínat a začali tvrdit popravdě, že pan Ive Koše chce, aby Evropané neměli děti, aby tady bylo místo pro migranty, tak za to vás začnou označovat za extremistu. Protože přece slušní lidé o těch věcech nemluví. Ti to slyší, ti s tím počítají, ale dívají, že nic. A kdo porušuje tenhle ten konsenzus, ten začne být pokládaný za někoho divného, nebezpečného. A ono žel, to není jenom o tom, že vás někam napíšou do nějakého seznamu, že jste extremista, nebo že vám někdo napíše nějakou urážku. Oni zatím jdou další kroky, docela konkrétní. Zákazy vystoupení, cenzura v médiích, nemůžete učit, jste blokováni na sociálních sítích. A občas se dokonce stane, že když vás zmlátí v Praze v metru, takže to policie nevyšetřuje. To je konkrétní případ, asi 2 měsíce starý. Tam to bylo krásně vidět, když se stalo to, že Ladislav Jakl byl přepaden a zmácen. Ty první dny to policie brala velmi vážně, hledala toho člověka. A ve chvíli, kdy se ukázalo, že zatím pachatelem je podpora toho Bakalova nakladatelství Ekonomia, čem začali vycházet články na jeho podporu, tak policie odhodala ruce pryč, stáhla se a předala to přestupek nějakému místnímu úřadu, ať tam si to nějak řeší, nikdo nic nechtěl vidět. Jo, takže je vidět, že tohleto označení za extremistu není tak úplně nevinné, může to vést až k tomu, že vás někde přepadnou. Ale k tomu se třeba ještě vrátíme. Ono nejde ani tak o to, že se některé věci nesmí říkat, jde o to, že se o některých věcech nesmí diskutovat a některé otázky nesmí být kladeny. A místo toho jsou nám předkládány otázky, které údajně jsou důležité pro naše životy a klíčové pro naše životy a nad kterými se máme zabývat. Třeba, jak je to s vyznamenáním strýčka Bradyho? Nebo, jaký je psychický stav syna premiéra? Nebo jestli prezident správně cituje nějakého prvorepublikového intelektuála. A těch otázek jsou desítky. A všechny mají něco společného. A sice to, že absolutně nemají žádný dopad na naše životy. Absolutně žádný vliv. Ať už prezident toho prvorepublikového vzdělance cituje přesně nebo nepřesně, nebo dokonce úplně nesprávně, tak to nemá žádný dopad na to, jak já budu žít, kde budu pracovat, co si budu moct koupit, jestli bude na ulici bezpečně, co bude s mými dětmi. Je to úplně jedno. A to je společné pro tyhle ty falešné otázky, kterými jsme jak bombardováni a každý den se skoro objevují a nové, že absolutně ani v principu, ani potenciálně nemohou mít žádný dopad na naše životy. Teď nedávno odcházela republikou to, v kolika dnech má prezident jmenovat nějakého ministra. Tak jestli ho jmenuje ve 12 dnech nebo v 17 dnech, nebo jestli ho nejmenuje vůbec, nikdo z nás ještě před půl rokem nevěděl ani, jak se jmenuje ministr kultury. A bylo nám to úplně jedno.
A najednou slyšíme, že to je to, čím bychom se měli zabývat, kvůli tomu v noci nespát, plnit si tím mysl a podobně. Takže já dnes z tohletoho výjdu, zachovám se extremisticky a pokusíme se s Davidem odpovědět na ty otázky. Já jsem si asi napsal přibližně takhle. První věc, co se dnes děje v západní Evropě? Druhá otázka, jde Česká republika úplně jinou cestou, nebo opakujete západoevropské chyby? A třetí otázka, je možné tu cestu ještě zvrátit? Tohle jsou ty otázky, které myslím, že jsou důležité pro nás, pro naše děti, a někdo má teď možná pocit, že se to týká jenom Prahy. Věřte mi, že ne, když se podíváte do těch západoevropských zemí, ono nakonec i v té poslední vesnici, že to má, vidíte, že to má dramatický dopad na lidské životy. Já zatím vším vidím takovou, řekněme, unikátní šanci, kterou má naše země. Kterou málo kdy se stane, že má nějaká země v dějinách. A sice, že my vidíme se zpožděním to, co se dělo v západní Evropě. Máme zpoždění, vidíme to, co oni udělali před 10, 15, 20 lety, jaké to přineslo následky. A tím pádem my se můžeme rozhodnout, jestli uděláme to stejné nebo ne. V dějinách není moc situací, kdy jedna země má takové možnosti ideálně poučit z osudu jiné země. Na druhou stranu to také znamená, že pokud oni udělají nějaké tragické chyby a my to stejně zopakujeme po nich, no tak jsme ještě horší ubožáci a ještě horší žabaři, protože oni to nejspíš nevěděli, ale my to víme. A přesto to pokračuje. David bude mluvit o terorismu, islámu a takových věcech. Já ale připomenu, že ještě drsnější hrozba nebo silnější a dlouhodobější hrozba než nějaký teroristický útok je výměna obyvatel. Jakmile jednou odejdou jedni lidé a místo nich se nastěhují jiní, tak to celé skončilo. Nemá smysl osvobozovat Egypt, který byl kdysi křesťanský, nebo Afghánistán, který byl kdysi buddhistický. Jo, prostě už je to hotovo. Sem tak nemá smysl osvobozovat Londýn, protože prostě už jsem vyměnil lidé. A to je to horší. Já znovu a znovu narážím na takové mediální tvrzení, že je to prý něco normálního. Že tomu tak bylo po celé dějiny, že vždycky byla masová migrace, že vždycky byla islám dokonce, že byl součástí našich dějin a že najednou teď nějací magoři tady straší lidi. No tak si říkám, kde jsou ty mešity z 12. století? Kde je ta mešita ze 14. století? Konec konců, jak je možné, že tady teď nesedí takové publikum, které bylo oddělené, tam vzadu byly ženy a zahalené ve předu muži. Protože jestli sem tisíc let stěhovali postupně, tak už by tady měli převládnout. A co na tom vidíte, že ti lidé, kteří říkají tenhle argument, tomu nevěnoval ani 5 vteřin, aby o něm přemýšleli. Už v té chvíli musel vědět, že to je pitomost. Ale o to jde, jenom aby se nemluvil o nějakých věcech, aby se to zapláclo. Co se změnilo v poslední době, nebo čeho jsme si možná všimli? Dříve se mluvil o takové hrozbě, že až muslimové díky své vyšší porodnosti a migraci dosáhnou 50% v některých zemích, že potom zcela demokraticky přivezou moc. Asi většina z vás to někdy slyšela, tenhle názor. Jenže ono se ukazuje, že ten vývoj jde jiným směrem. Ono se ukazuje, že už ve chvíli, kdy dosáhnou nějakých 8-10%, jsou schopni tu moc převzít, jakoby jich bylo 50%, jakoby měli nadpoloviční většinu. Klasicky to vidíme, nechci mluvit o těch tragických případech jako Švédsko, ale i třeba to Německo, naše sousední. Kdo sledujete zprávy, tak víte, že jde velice nahoru strana zelených a že to vypadá, že vyhraje příští volby. A teď si všichni říkají, jak je to možné, že všichni najednou začali být takový ekologičtí. Že všichni to asi tou Grétou, že byla tak zajímavá a zábavná a tak inteligentní, že všichni jdou za ní. No, ono možná pro nějakou skupinu to platí. Ale v principu jde o to, koho volí němečtí Turci. Koho volí další muslimové, kteří žijí v Německu. To je strana zelených. A to jsou ty hlasy, které stačí k tomu, aby ta strana vyhrála volby. Pravděpodobně
po příštích spolkových volbách budu mít zelení kancléře a buď to ten kancléř bude muslim, nebo minimálně budou mít muslimové nějaká ministerstva. Možná školství, ale může to být také vnitro, může to být také obrana. A vemte si, my tady se tváříme, jako že nic neděje, česká armáda je podřizována německému velení, což může být už za dva roky islámské vedení. Přistoupili jsme nedávno na mezinárodní smlouvu, která umožňuje německým policistům tady zatýkat lidi. Oni to zatím nevyužívají, ale mohli by. Jestli bude muslimský ministr vnitra, co to bude znamenat? A předpokládalo by se, že tedy česká vláda a všichni ostatní i opozice budou horečnatě přemýšlet, jak přijmout nějaká záchranná opatření, jak tu zemi ještě zachránit. Nic. Jediná odpověď, nemluvte o tom. Jestli o tom budete mluvit, jste extremista. To není moc dobrá odpověď na riziko. Ale v tom Německu se děje ještě něco horšího. A sice, že už došlo k tomu, že taková ta šedá zóna, ti obyčejní lidé, kteří se přizpůsobí každému režimu, většinou jsou takový ty typičtí ředitelé, místní velitelé, šéfové škol a podobně, kteří jsou o tom o maličko lépe než obyčejní lidé, ale ne o moc, nejsou moc vysoko postavení, ale už se drží svoje postavení. A tihleti lidé vždycky jdou s tím režimem, který je, jestli komunistický, nebo nacistický, nebo nějaký dobrý, tak je to prostě vždycky ve všech zemích a je to normální. A když je dobrá vláda, tak takový lidé se chovají dobře a mravně a jsou úžasní a můžou udělat skvělé věci. No ale když je špatná vláda, tak ti lidé dělají hrozné věci. A to, co se zdá, že už se děje ve Velké Británii, Švédsku, Německu a dalších zemích, že už tahle ta zóna se přeorientovala na ty budoucí islámské vládce. Že už se chová, jako by to byla vládnoucí skupina. A myslím, že mnozí z nich ani teď neřeší, jestli budou někdy v budoucnu konvertovat, nebo jestli se přizpůsobí, nebo jak to budou dělat, ale prostě nechtějí si to rozházet. A co to pak znamená? Před pár dny se stalo v Berlíně, že skupina takových muslimských mladíků nastoupila do autobusu, křičili na řidičku, že je kurva, protože nemá zahalený obličej, vymlátili v tom autobuse okna a odešli. Není to žádný děsivý teroristický útok. Je to zajímavé tím, že nepřišla policie, nikdo to nevyšetřoval, ani to nebylo v žádných velkých médiích, vyšlo to v nějakém prostě místním Berlin Kurier. Taková normální místní záležitost. Tak tam nějaký kluci přišli a rozbili další autobus. Nikdo to nevyšetřuje. Ve Velké Británii rozsvědete noviny byl teď případ, kdy vyhodili detektiva za to, že jako bílý vyšetřuje zločiny pákistánských gangů. Protože přece to je rasistické. Bělok by neměl vyšetřovat zločiny barevných lidí. A myslím, že tam nešlo o barvu pleti, šlo o to, že londýnský starosta, kterému podáhal policie, je muslim a hlídá si to. Ale ono to není jenom na té základní úrovni, je to až po tu nejvyšší. Zase, kdo sledujete zpravodajství, víte, že před asi 3 měsíci Spolkový ústavní soud vydal rozsudek, že není přijatelné bránit muslimům v naplňování manželství s dětmi. Podle Koránu je možné naplnit, jestli to říkám správně, od 9 let manželství. Jako od 9 let nevěsty. Nebo manželky. To byla 6 letá, kdy se vdávala, od 9 na ní bylo naplňováno manželství. Ano. A rozhodl to spolkový soud. To znamená, jde to až po tu nejvyšší, až po ústavní soud. A mezi tím jsou ty případy, kdy taky asi kdo sledujete zpravodajství, chytili jste to, teď mají takovou tam novou módu házení, nebo nového koníčka, házení lidí pod vlaky a pod metra. Kromě toho, že se to děje, je zajímavé to, že ani jeden z těch pachatelů nebyl odsouzen. Všichni byli osvobozeni. U každého se našlo nějaké psychické pominutí nebo nějaký špatný psychický stav, který způsobil, že ho není možné odsoudit. To je samozřejmě výzva pro desítky dalších, kteří vidí, že to prochází. Ale také je to výpověď o té zemi, kde už přestalo platit fakticky německé právo a kde ti soudci, policejní ředitelé, školní ředitelé a podobně už se orientují na ten nový režim. Když dělají teď nedávno výzkum ve Velké Británii,
mezi řediteli škol, což jsou bílí Angličané, nejsou to muslimové. Tak 2/3 těchto ředitelů škol požaduje, aby výuka islámu byla povinná. To ukazuje, jak se mění tahle ta vrstva. A samozřejmě, jakmile se tahle vrstva jednou změní, je velmi obtížné fakt s tou zemí něco podnikat. Tohle to v zásadě asi vy všichni víte, nebo většina z vás má tyhle ty informace k dispozici, také asi víte, jaká je správná neextremistická odpověď. Ta neextremistická odpověď má dvě složky. Jedna říká, nemůže se to stát, jsou to jenom výmysly. A druhá složka říká, zvykněte si, už si s tím nedá nic dělat. Často to slyšíte od stejných lidí. Oboje najednou. Ono se to neděje, zvykněte si na to. A mně se to stalo několikrát, mluvil jsem s takovým nějakým angažovaným ekologem, který mi vysvětloval, jak ta planeta Země je větší hrozba než cokoliv jiného. A když jsem ho tedy upozornil na to, že za nějakých 20 let tady může být úplně jiné etnikum, jiná vláda, jiný politický režim, a že ten islámský režim opravdu nebude řešit nějaké problémy matky Země, tak na to odpoví, s tím se nedá nic dělat. Tak proč teda se tady honí, tady řeší brčka, když zároveň ten stejný člověk vám řekne, nedá se s tím nic dělat? To ukazuje na ztrátu rozumu, na ztrátu toho, že, nebo na ten stav, že ti lidé už řeší jenom, co se ode mě čeká, co, že se budou myslet, a úplně rezignovali na to, jak by ty věci mohly být. Takže tohle je jedna věc. Mění se obyvatelstvo, vypadá to, že budou nastaveny islámské režimy. Druhá věc, která se děje, je to, že by se tedy člověk, který normálně přemýšlí, by řekl, jestliže tady se s tím už fakt nedá nic dělat a budou tady islámské režimy, tak musíme strašně usilovat o to, aby vznikl nějaký umírněný islám, nějaká nová forma islámu, musíme strašně podporovat ty umírněné, musíme strašně dusit ty fundamentalisty. Ale zase vidíte, že se děje přesný opak. Vzpomeňte si, před nějakými 3 nebo 4 lety, když se mluvilo o islámském státu, tak se zároveň s tím říkalo, to vlastně není islám. To jsou jenom nějací extrémisté tamní, něco jako, já teď nevím, nechci to někomu tady přirovnit, něco jako Hampel, ale islámský, něco tak strašného a oni nemají vůbec nic společného s islámem, ani neříkejte tomu islámský stát. Dokonce někteří lidé říkají Daesh, aby v tom nebylo to islámský stát, aby neurazili islám. Jo, takže že to jsou nějací jako budou zvířata. Dneska ti stejní lidé požadují, aby bojovníci islámského státu byli vozeni do Evropy a aby tady měli v podstatě nerušené možnosti. Švédská vláda jde až tak daleko, že jim dává speciální bonusy, přídavky, byty, dokonce psychoterapii. Takže pokud tam se někdo někomu řezal hlavu nebo prodával otroky a teď je z toho chudák traumatizován, tak dostane terapii, aby se necítil špatně o švédské vlády. Jenže, jak nedávno informoval švédský rozhlas, ono to nezabírá. Z bojovníků islámského státu, kteří se vrátili do Švédska, tak méně než o 10% má švédská vláda vůbec představu, kde žijí, v jakém městě. 90% se ztratilo. Někdy zmizeli ve Švédsku, možná přešli do jiné evropské země, nikdo neví, kde jsou. Stejná situace ve Velké Británii. Britská policie už přiznala veřejně, že není schopna sledovat tam bojovníky islámského státu. A ti lidé, kteří říkají, musíme sem pouštět další a další, a jejich manželky, které jsou stejně radikální jako oni, to jsou ti stejní lidé, kteří před 3 lety říkali, to vůbec není islámské, to je nějaká hrozná teroristická banda. Takže vidíte, jak se posouvá myšlení Evropanů. A s tím se, že také posouvá myšlení těch islámských komunit. Ono je to logické, jestli sem pustíme tyhle ty lidi a ty tady vystupují jako kingové, vyprávějí, co dělají nevěřícím a všichni vidí, že jim to prochází, no tak jaký tomu může mít dopad na islámskou mládež? To je přece úplně jasné, jak ty komunity se musí měnit a oni se taky mění. A aby byla představa, z čeho se mění?
Před 10 lety VSB Social Center, to je berlínský takový mozkový trust, který dělá sociologické výzkumy, dělal výzkum názoru muslimů v 6 západoevropských zemích. Takže podle 2/3 z nich existuje pouze jeden jediný správný výklad Koránu a hadís. A podle těch stejných 2/3 tento správný výklad musí být závažnější než zákony té země, ve které žijí. To nejsou teroristé. Většina těch lidí nechce dělat žádné bomby. Ale takhle se dívají na svět. A to je ten stav, ze kterého se radikalizovali. Ne stav po radikalizaci. Takže to je jeden trend. Dochází k masivní změně obyvatelstva. Rychlé. A zase připomenu, krásně vidět ten dvojí jazyk a to pokrytectví. V dokumentech OSN je výraz replacement migration. Nahrazovací migrace. Pokud řeknete v Čechách, že probíhá nahrazovací migrace, tak vás okamžitě zablokují na sociálních sítích. Takový ty manipulátoři, nebo jak se jmenují, nebo hate free, o vás začnou psát články, že jste lhář. A vy jenom přeložíte to, co je v těch dokumentech OSN. Tak daleko je ta situace. Ta nemožnost o tom mluvit a přitom se to děje. Takže, ale to jsou ty dlouhodobé věci. Vedle toho jsou tady samozřejmě věci, že se mění islám a samozřejmě věci terorismu. Takže David, já teď poprosím tebe, aby si zase řekl svůj kus. Za tím můžu říct, že jsem z Izraela. Žiju tady už 20 let. A s Petrem jezdíme spolu. On jezdí sám beze mě, ale snažím se připojit a pomáhat, protože myslím, že to, co dělá, je velice důležitý. Bohužel, i když vidím tady mnoho lidí, jsme v minorita. Většina lidí furt myslí, že nic se neděje, že všechno je v pořádku. A kvůli tomu cestujeme, snažíme se získávat tu pozornost a můžete mi to připojit, prosím, pane? Začínám s tím, že asi před 25 let začal spor mezi dva lidi. Jeden se jmenoval Samuel Huntington a druhý pan Fukuyama. Fukuyama řekl, popad komunismus, že konečně očekávají nás klidný a hezký dny, roky, že teď bude lepší, bude klidnější, že boj mezi jiný ideologií skončil. Možná konečně bude mír. On to nazval taky konec historie, protože říkal, že když se nebojuje, už historie zastaví. A pod jiným stál druhý profesor, ten, který vidíme tady vlevo, Samuel Huntington. Ten byl pesimista, řekl, OK, máte pravdu. Boj o ideologie skončil, teď začíná boj mezi civilizací. Asi nemusím vám říct, kdo já myslím, že měl pravdu, ale můžete, vidíte, koho tady máme vyfocený a kdo ne. To je pan Huntington. Okay? Pan Huntington říkal, že i když jsou 7-8 civilizací, ten hlavní boj bude mezi západní svět, západní civilizace a islám. A on to říkal dříve, než začaly ty problémy. Proč? Proč máme problém s islámem? Já osobně neříkám, někteří lidi říkají, že všichni muslimové jsou špatní. Já říkám, že ne, jsou dobrý, jsou špatný, já mám problém s islám. Já mám problém se šaria, pro mě je neakceptovatelná. A nejenom to, ten model Muhammad pro mě není ideální. V historii máme pár modely, které reprezentují náboženství. Například u nás v judaismus, já jsem žid z Izraele, máme Abraham, to máme samozřejmě společně, máme Mojžíš, který byl vyhnán, potrestán, kvůli tomu, že zavraždil jeden Egyptian.
byl vyhnán z Egypta. No. Pak máme krála Davida. Král David, když byl starší, chtěl stavět chrám. A Bůh mu řekne, ne, nemůžeš. Král David se ptá, proč? Já jsem tvůj nejoblíbenější syn. Aspoň to říkáš. A Bůh mu řekne, já mám dva důvody. První důvod je, jsi válečník. Jsi bojovník. Druhý důvod je, na ruce máš krev. Pak máme Ježíš. Hodíte na mě kameny, já vám vrátím s chlebem. Je to tak? Co? Lipí. OK. Dáte mi facku, já vám nevrátím. Mírný, příjemný, hodný, to je ten příklad. Takhle aspoň, když lidi myslí na Ježíš, myslí. Člověk, který, no, nebudeme diskutovat tady, prorok, který aspoň nebyl agresivní, nikoho nezabil, naopak, byl proti agresivitu. A pak máme Mohameda. Mohamed byl bojovník, válečník, zavráždil lidi a je to tam napsané i v Koránu. Já jsem to nevymyslel. A to je ten model, ten příklad, co mají muslimové. Po celém světě, teď, když mluvíme, jsou okolo 200 milionů migrantů. Proč soustředíme na muslimové? Proč islám? A musím připomenout, že ty hlavní migranty vlny byly před víc než 40 let. Tik-tak. Okay. Co je islám? Islám. Odrobení se, Korán je Boží slovo, žádné debaty. Muhammad je perfektní muž, žádné místo pro kritiku a žádné změny. Historie islámu. Po Muhammad byli čtyři lidi. Ano, Abu Bakr, Omar, Osman a Ali. Všichni čtyři bojovali. Ani jeden neměl klidný smrt. Hned po tyhle čtyři chalify, chalif je náhradník na Muhammada, byl Bet Umaya, asi 90 let, taky bojovali. Potom Abbas, 500 let, zase bojovali. Hned po Osmani, Turci, 500 let jenom bojovali. Okupovali víc a víc země. Klik tak. OK. 1922 byl poslední chalif. Nejenom poslední chalif, i poslední emperor, turecký emperor. Proč? Protože prohráli první světová válka. A pak v Egyptě mladý muž, ten, který vidíme tady vlevo, Hassan el-Banna, říká, co se děje. Není chalif, žádný náhradník na Muhammada. Nemáme žádný stát, který je ovladatelný islám pod šaria, musím něco udělat. A jestli všimnete, on ještě byl moderní. Vidíme, že měl kravatu, oblek a tak dál. To byla začátek, ta změna, která má vliv na nás dneska. Hassan el-Banna, vzhledem k tomu, že byl učitel a docela mírný člověk, říkal, chceme islám, ale nebudeme používat sílu. Cokoliv budeme dělat, budeme jenom doporučit, podporovat, chceme víc mešity, chceme to, co mu říkáme, islamizace. Chceme, aby šaria vládla celý náš život. Nepovedlo se mu moc. Další byl Said Kutub. Said Kutub řekl, ano, pane Hassan el-Banna, máte pravdu. Chceme změnu, chceme žít pod šaria, chceme islám, ale nejde to. Zkusíte a nemáte žádný vliv. Naopak,
egyptská vláda je sekulární. A on říká, zkusili jsme vaše cesta, já nabízím používat sílu. A on říká, že jediný, co potřebují, je Talia. Talia, dá se říct, elitní jednotka, vybrání lidi, kteří budou útočit, bojovat a vyhrát. Taky nebyl úspěšný. A pak poslední na řadě je ten fešák tam dole, Mohamed Kutub. Mohamed Kutub řekl, nepovedlo se nám dvakrát. Hassan al-Banna mluvil a neudělal nic. I můj bratr, nepovedlo se mu moc, musí být změna. A on říkal, musíme vytvořit Al-Qaida. Slyšeli jste to jméno? Al-Qaida, to znamená základ. Qaida tel džihad, nebo Al-Qaida, jsou dneska všude. I v České republika, po celé Evropa. Někdy mají jiné jméno, Ansar al-Sharia, anebo Al-Shabab, ale pořád je to ta samá skupina a stejná ideologie. Zavraždět a zjistit, že celý svět padá pod islámu jeden den. Protože to je cíl islám. Bohužel. Klik, klak. Yusuf al-Qardawi je nejdůležitější imám, ortodoxní člověk pro sunni. Sunni jsou většina muslimové, okolo 80%. A on říká, a neříkám, že reprezentuje všichni, okay? Ale on jako nejdůležitější ortodoxní člověk v islámu říká, že islám musí vyhrát a že musí používat jakákoliv metodiku. Když on všiml, že mnoho lidí imigrují z arabské nebo islamské státy, nejdřív byl v šoku, říkal, proč? Proč to děláme? Ztratíme lidi, ztratíme silu. Pak myslel o tom trošku dél a řekl, moment. Místo risk vidím tady zisk. A on napsal knížka, která se jmenovala Al-Halal wal-Haram. Povoleno a zakázáno. Okay? A co je nejhezčí je, že když mluvil s lidmi, kteří už nežili v muslimských státy, on totálně ignoroval tato fakta a dal jim ty samé podmínky, samé zákony, jakože řekne, mně je jedno, můžete tam být. A v tom dal legitimace mnoho muslimové zůstat tam, kde byli. A musím říct, že první, kteří přišli jenom pracovat. Vůbec neplánovali tato, dá se říct, invaze, který vidíme teď. To neměli v smyslu. Spíš byli to chudí lidi, kteří chtěli pracovat a byli jistí, že se vrátí. A v tuto dobu, proto rád to říkám, v Francii 40 až 50 mešity. Bavíme o konce 90. letech, ok? Už byli tam víc než milion. Ale nestarali o islám. Nemysleli na to, protože byli jistí, že budou tam nějaká doba a pak se vrátí domů. A proto všechno vypadalo jinak. Klik, klak. Děkuju. Ne, můžeme se vrátit, jestli umíme. Jo. Musím připomenout ještě Mohamed al-Ghazali, který už viděl, že jsou tam víc a víc muzeumové a řekl, OK, tak z toho teď musíme udělat něco chytřejší teď, pojďme teď mít plánu. A on napsal tehdy, v 84 napsal, pojďme podporovat obchody s arabským jídlem, halal. Pak vytvořit komunity, tahat mladí lidi v tom, že budeme říct, budete mít tady arabštinu zadarmo, islám zadarmo a tak dál. Budete moct potkávat jiní muslimové,
naučit, jak to je v arabských státech, tam, kde to je mnohokrát silnější, tam, kde islám fakt žije. A on říkal, potom budeme vytvořit pomalu, pomalu naši, co tomu říkáme dneska, no-go zone, naše lokality. A pomalu, pomalu budeme mít víc a víc vliv, až jeden den všechno bude naše. To napsal před 35 let. Dneska se to děje tady. Pustíme krátký video. To já. Nepustíme žádný film. Tak asi to nepustíme, škoda. Mohli jste něco vidět zajímavého. Já mám pár videí, které ukazují, jak jednoduchý je dostat syrský pas. A když člověk má syrský pas a je jedno, odkud je, už má vstup do Německu, do Evropa. A to je, co mnoha lidí chtějí. A bohužel, není to příliš moc drahý. A když někdo má syrský pas, dostane kamkoliv, dostane podporu a někdy jsou to špatní lidi. Zase, nepožád jsou to špatní lidi, ale stačí málo lidí, abychom jsme my tady byli v hrozná situace. Jeden z těch videa, který jsem chtěl ukázat, je od Paříž 2015. Nevím, jestli si pamatujete to, co se stalo, ale krátky. 8 teroristů zabili 130 lidí. Je to nazvané dneska jako nejhorší teroristický útok v historii Francie. A to způsobili jenom 8 lidí. 8 lidí, velice vycvičení, kteří měli pomoc. Měli vnitřní pomoc, plánovali to a bohužel povedlo se jim a ty výsledky byly hrozný. Jestli jste slyšeli, nejhorší útok byl v Bataclan. Tam během víc než 2,5 hodiny oni zavraždili v klidu 90 lidí. Střeleli, hodili granáty, zatímco policajti byli venku a čekali. Na co čekali? Na rozkaz. Můžete jednat, udělejte něco. To nám ukazuje dva věci. A Evropa není připravena na tenhle ten boj. Když bývalo to, že teroristi chtěli jednat, chtěli vzít rukojmí a říct, my chceme za tyhle ty lidi, naše bratry teroristi, a vybrali si zase tak pár fešáky, aby jim osvobodili z vězení. Dneska není to tak. Ta ideologie se měnila a záměr se měnil. Zabít co nejvíc lidí, získat co nejvíc popularita a dostat do všechny noviny a média a nic víc. Tak první, to je dneska na prvním místě. Druhá věc, to je ukázka. Takže první věc, Evropa není připravena ani na způsob myšlení, co mají tyhle ty lidi. Za B, stačí 8 lidí, aby spáchali hrozný teroristický útok, který do dneska má vliv do Francie. Děkuju za tím. Takže ono to všechno dohromady dává takový docela jasný obraz. Obraz těch hroutících se zemí a také obraz takového určitého uzavřeného kruhu. Ty země už jsou blízko svému konci, všichni to vidí, tím pádem ztrácí se vůle klást jakýkoliv odpor, proto to jde o to rychleji, tím více to lidé vidí, tím to jde ještě rychleji a ta spirála kolapsu postupuje a postupuje a zdá se, že je v tuto chvíli nezastavitelná.
kdysi byla taková naděje, že existuje určitý bod, kde si to lidé nenechají líbit a kde to propukne v takové násilné nepokoje. Všichni jste se možná s tím tvrzením setkali, nebo s takovou nadějí. Že si říkali, prostě to už nemůže jít dál, bude nějaká revoluce, bude tam občanská válka a tak. Ale to, co vidíme i ve Švédsku, i ve Velké Británii, nic takového se neděje. A není tam žádný bod, abychom mohli říct, ono to ještě nedosáhlo toho vrcholu, až ho to dosáhne, tak to lidé nevydrží a zbouří se. Myslím, že extrémní příklad je ta Velká Británie, kde jsou dnes tisíce případů, nebo proběhly tisíce případů, kdy ty pakistánské gangy ukradly normálně prostě pubertální holky z rodin, některým vylžhavým železem nějaké prostě cejch, prodávali jako sexuální otrokyně, když policie to odmítala řešit, když rodiče chtěli, aby se to řešilo, tak ještě policie šikanovala a vyhrožovala ty rodiče. Dělo se to i svědomím sociálek. Mimochodem sociálka v tom městě, kde toho byl nejvíc, jsem Rotterdamu, byla později vyhlášena nejlepší sociálkou roku v Anglii. A ta paní dostala nějakou odměnu. A ani v téhleté situaci, kdy ty gangsti vám prostě ukradnou vaši 13-letou holčičku a dělají s ní tyhle věci, ani tohle nevedlo k tomu, že by se ty lidi zbouřili. Takže se obávám, že není šance, že by se stalo ještě něco horšího. Protože občas nějaký zoufalec vyvede jeden osamělý zoufalý čin, to se občas stane, ale každý je pak zavřený doma, každý doufá, že se to jemu nestane, že tedy ano, teď odnese jeho holčičku souseda, ale ta moje ještě doma a já, když budu něco dělat, tak to dopadne příště na mě, radši budu dělat, že nic a třeba se tomu vyhnu. To je to, ten stav těch ustrašených, izolovaných lidí, začnou se potom bát jeden druhého, aby se navzájem neudali, nesměřuje to k nějaké revoluční změně. Nesměřuje to k tomu, že by se ti lidé zbouřili. Nicméně ta otázka pro nás, pro všechny, klíčová je, neděje se to náhodou taky u nás, nejsme jenom v ranější fázi stejného procesu. A to je, myslím, legitimní otázka. Konec konců, jak kdysi řekl Václav Klaus starší, v tuto chvíli existuje v České republice jenom jeden významný politický problém. A sice, jestli tu budou žít nadále potomci současných Čechů a Moravanů, nebo jestli budou nahrazeni jiným etnikem. Nic jiného důležité není v politice. To je jediná otázka. A je tedy legitimní se ptát, není náhodou u nás, neděje se to též? A oni se takové věci obtížně měří. Protože z toho, že v novinách si dočím nějakou zprávičku, že došlo k jednomu útoku a dopustil se to Afgánec, z toho ještě nemůžeme jako plně legitimně říkat, že to tady Afgánci přebírají. Možná, že ne. A to, že potkáváme nějaké lidi, jako jsme nepotkávali, i to může být náhoda. A ono v takovéhle situaci je dobré se podívat na kořeny. Jak je možné, že se to stalo v západní Evropě? Jak je možné, že se to stalo s těmi západoevropskými zeměmi? A tady jsou ve vzduchu takové, já bych řekl, dvě teorie, kterými se trochu utěšujeme a které jsou podle mě obě chybné. První je to, že je to celé jenom o tom, že si ti západoevropané brali ty různé Turky a Araby jako levnou pracovní sílu. A tím pádem vytvořili ty obrovské turecké komunity a alžírské komunity a jiné a z toho, že to vzniklo. Jenže pozor, byly země, které si nebraly tyhle ty migranty na práci. Klasický případ je Švédsko. Švédsko nikdy nemělo kolonie, nebyl žádný důvod, aby z jakékoliv africké nebo jiné země se přecházelo do Švédska a přesto Švédsko skolabovalo mezi prvními. A takže dá se souhlasit s tím, že to, že si tam ti muslimové brali za prací, že zhoršilo situaci, ale není to ten důvod. Druhý důvod, na který často narážíme, jsou ty naprosto nesmyslné a děsivé aktivity NATO v posledních 10-15 letech, kdy zaútočili na řadu celkem rozumných arabských režimů, rozmlátili ty země a vytvořili proudy migrantů, které jdou do Evropy a vytvořili také podmínky pro nástupy fundamentalistických režimů. Teď konec konců myslím, že včera
navrhovala paní kancelářka Merklová, že by se mělo znovu zaútočit na Sýrii, na tamní sekulární režim. A možná, že kdyby dnes nebyl prezidentem Trump, ale Clintonová, tak už to bylo. Nebylo by se použít to slovo běhla do věk. Takže nicméně, zase, to, že se děly tyhle ty děsivé aktivity, zhoršilo situaci. To z toho nesporně. Ale vemte si, Indové ti nedělali žádné útoky na islámské země. A přesto jsou stejným terčem jako my. Nebo jiný takový příklad z poslední doby, o kterém se tady v Čechách vůbec nemluvilo, nebo minimálně Barma. Barma, poklidná buddhistická země, a do té jedné části, která má blízko k bangladéšským hranicím, se začaly stěhovat Rohingové, no prostě ty muslimské skupiny. Ta země je tam poměrně málo osídlena, takže si tam mohli vytvářet svoje vesnice. Prvních asi 10 let to bylo bez problémů. A ve chvíli, kdy jich tam bylo skoro 800 tisíc, se pokusili o převzetí moci. O čem se tady v novinách nepíše, člověk to musí najít na nějakých India Times, že tam byly třeba příklady, kdy byla buddhistka ukamenovaná za to, že se napila, z nějaké studny, kam chodí muslimové, že ona je nečistá. To znamená, to nebylo jako nějaké jako pěkné soužití. A to, co se pak vlastně nakonec stalo, že ti muslimové vytvořili svoji domobranu, zaútočili na policii a pokusili se převzít moc v tomto regionu. A samozřejmě následně by následoval masakr všech nemuslimů. Ale rozumíte, ti buddhisté neútočili na žádný arabský stát, nedělali žádné bombové útoky, oni jenom chtěli být necháni na pokoji. To sami černí Afričané, kteří jsou dnes masakrováni opravdu jako zvířata. Každý den jich jsou zabity desítky a už se to nikdy v médiích neřeší. Takže ta islámská společnost a ta islámská civilizace by se chovala stejně agresivně, i kdyby k těm špatným věcem nedošlo. Samozřejmě zhoršili to, ale není to ten důvod. Takže co se tedy stalo v těch zemích, které skolabovaly a které teď skolabují? První věc, ve všech byly vyřazeny z provozu demokratické mechanismy. Když mluvíme o tom, že v těch zemích to lidé dopředu neviděli, co se bude dít, tak ona to není tak úplně pravda. Výzkumy veřejného mínění v Velké Británii ukazují už od 70. let, to znamená před 50 lety skoro, že tam byla masivní lidová většina, která požadovala okamžité zastavení migrace, a masivní lidová většina, která říkala, pokud by se naša politická strana, která bude jasně protimigrační, tak my ji budeme volit. Jenže ta strana se nenašla. Bylo tam pár pokusů, okamžitě byly zadupány do země, spojily se proti nim všechna média, univerzity, ti ostatní politici, takže se to nepodařilo. Jinými slovy, nefunguje ten základní demokratický mechanismus. Protože znak demokratického státu přece je, že většina si může vynutit svoji vůli proti menšině. Ano, kultivovaně, při dodržování lidských práv a tak dále, ale může si vynutit. A jestliže nemůže, no tak to pak není demokracie. A já se obávám, že stejnou situaci teď tady máme v České republice. Máme tady nějakých 8 politických stran, všechny mají stejné názory, všechny jsou napojené na ta stejná média, všechny se jich bojí, ve všech působí ty stejné neziskovky, ta média zase se bojí neziskovek a bojí se korporací a všechno dohromady to funguje jako jeden slepenec. Takže my sice můžeme jednou za čas dojít a hodit nějaký výstek, ale nikdo nevěří tomu, že by to nějak radikálně mohlo změnit poměry v zemi. Takže v tomto smyslu se zdá, máme tu stejnou počáteční chybu, jako měly západoevropské státy. Druhá věc souvisí s tím, že ve vládnoucí vrstvě mezi těmi lidmi, mezi těmi 5, 7, 10%, kteří mají přístup k moci, médiím, velkým penězům, převládá taková mentalita stáda. Všichni vědí, co se má říkat, všichni vědí, co je správné, všichni vědí, co je korektní, navzájem se hlídají. Takže o některých věcech se nesmí mluvit. Třeba mluvit o tom, jaký je islám doopravdy, to je nevhodné, to se nedělá. Mluvit o tom, že za dějiny kontaktu našich civilizací muslimové zabili 60 milionů křesťanů a desítky milionů dalších odvlekli do otroctví,
O tom se taky nesmí mluvit, to je taky nevhodné. O tom, že to nebylo půl na půl nějaké reciproční. O tom se taky nesmí mluvit, to je taky nevhodné. Dokonce teď je taková jako nové téma vlna vina za kolonialismus. Teď západní civilizace byla kolonizována celou tu dobu. Kromě těch posledních 150 let. Západ, Evropa nebyly odvlékáni do otroctví, ti byli přepadáni. Vemte si, že 70% původní rozlohy západu je dnes obsazeno muslimskými zeměmi. 70%. Takže pokud by se tady měla řešit nějaká vlna, nějaká vina za kolonialismus, tak ty viníci jsou Arabové a viník je Turecko. Jednoznačně. Tak nech nám platí ty peníze. Nech jdou s těmi stovkami miliard za ty lidi odvlečené do otroctví, za ty zavražděné, za to, že tady jsme se nemohli pořádně vyvíjet a museli se neustále bránit. Ale o tom se taky nějak jako neslyšíme. Já už jsem o tom nečetl v žádných novinách a na České televizi ani náhodou, že by se tohle diskutovalo. Přitom to jsou ty věci, o kterých by se diskutovat mělo. A všimněte si, že tady v Čechách, kde jsme na tom výrazně lépe než v západní Evropě, co se týče svobody projevu, konec konců já tady můžu normálně mluvit, David tady může normálně mluvit, bez toho, že by se vtrhla nějaká antifa a zda po nás kamení a tak. Maximálně nás občas někde zakážou, anebo nás budou obtěžovat nějací buzeranti, ale jako to se dá vydržet. Tak fakt jako není to nějaké, jako, že by prostě ti lidé byli nebezpeční, je to taková jako legrační věc, víš. A nicméně i tady si všimněte, tady je povoleno říci, že to je problém, to ano, když někdo hezky kultivovaně řekne třeba radikalizace islámských komunit by mohla představovat bezpečnostní riziko. To je dobrá věta, ta se může říkat. Ale kdyby z toho někdo chtěl vyvodit opravdu důsledky, tak to už nejde. To už je za tou hranou, co je zakázáno. Já jsem si napsal takovou krásnou větu, která je pravdivá a taky absolutně pokrytecká. A ta je, příchozí se musí přizpůsobit našim pravidlům. No samozřejmě, že musí. Pravděpodobně jste od představitelů každé politické strany slyšeli, že příchozí se musí přizpůsobit našim pravidlům. Od některých dokonce hodněkrát. Tak fajn. Ale co to znamená? Jo? Znamená to, že když někdo nebude slavit Vánoce, tak ho jen deportujeme s rodinou? Tak to ne, to asi ne. Znamená to, že když pošle do školy dceru v hijabu, v tom islámském šátku, a když bude chtít, aby ta jeho dcera nechodila na tělocvik, takže u té rodiny vletí sociálka, začne obden kontrolovat a případně ty děti odebere? Jo. Ne, to taky ne, to by taky bylo už nějaké jako přehnané. Takže ono je to spíš tak, jako, že tu větu řekneme, a budeme doufat, že oni sami dobrovolně budou ctít naše zvyky a tradice a že nějak pochopí, že ten náš život je lepší než ten islámský. V tomhle smyslu, já tady jsem měl v té první části ten citát, který jsem neřekl, já ho teď přečtu. A ten citát zní... A já to teď nemůžu najít. Ale zní to něco jako dobineme Evropu, budeme šlapat po jejich hlavách a Bůh nám dá, že celé jejich země budou naše. A řekl to, myslím, tuším, že vedoucí mešity, takové té, co je tam nahoře na Jeruzalémě. Ano, přesně tak, to je vlastně ta jeruzalémská mešita. Dobře, tak jako někdo může říct takový děsivý výrok, dobineme Evropu, budeme šlapat po jejich hlavách. Ale tedy, jestli to vlastně není problém, tak by tady měly být stovky nějakých výroků, my si taky vážíme demokracie, my respektujeme evropskou tradici a budeme s nimi žít jako s přáteli. Kde ty výroky jsou? Nikde. V Čechách byl pokud jim jeden takový muslim, který měl takovéhle názory, ten se teď musí skrývat. A byl jeden. A mimochodem, co je zajímavé, nebyl jen terčem islámské komunity, ten útok proti němu zorganizovala vládní skupina Hate Free. A to je zase o tom, jak mluvíme, jak ti lidé už počítají tu budoucnost, už počítají s tou islámskou vládou a už se tomu podřizují, už v tom jedou. A to znamená, zdá se, že oba ty klíčové faktory, které byly na začátku,
To znamená, jak vymizení demokratických mechanismů, tak to, že ta vládnoucí vrstva přijme takovou tu mentalitu stáda a začne opakovat ty hlouposti. Až po nějakou Grétu, a on to pravděpodobně půjde dál, jo. Teď jste možná chytili před pár dny ve Švédsku povídání mrtvol, když se prý zastaví globální oteplování. Tak teď jako jenom otázka, kdy to přijde na spravnutím povídání hove nebo něco takového. A věřte mi, že ti lidé to budou dělat. Oni jsou tak hloupí, že to opravdu budou dělat. Takže tyhle ty oba faktory vidíme i v České republice. Takže pokud ty stejné kořeny příčin se dějou tady, tak potom to znamená, že ty jednotlivé jevy, které tady vidíme, že třeba před 20 lety byla v Čechách jedna mešita a dneska je v Čechách více než 20 mešit, že před 10 lety jste neviděli zašátkovanou ženu v žádném obchodním centru nikde v Čechách, před 3 lety už to bylo zase normální, že občas nějakou potkáte, a teď je normální, že když se rozhlednete po obchodním centru, jak vidíte 3-4 najednou, no tak jako, co, jinak bychom to možná nemuseli brát tak vážně. A vzhledem k tomu, že tady fungují stejné společenské mechanismy, tak se zdá, že opravdu opakujeme ty západoevropské chyby. To, co dneska znamená, že ty země už jsou nenávratně na cestě k islamizaci. A tím se nabízí samozřejmě poslední otázka, co se s tím dá dělat. Zatím se zdá, že jediná země, kde se podařilo v Evropě, myslím, Izrael, ten je ještě úplně mimo to, ale kromě Izraele, jediná země, kde se podařilo otočit tu civilizační destrukci, je Maďarsko. A to se netýká jenom toho, že to je zase prostě optimistická země, kde lidé chtějí mít děti a mají rodiny a daří se jim dobře, nebo možná nejsou tak bohatí, ale rozhodně jsou optimističtí, kde jsou vlastenečtí, i mladí lidé tam jsou vlastenečtí. A takové věci, co si tady moc ani nemůžeme představit. Ale zdá se, že i Maďarsko je schopné čelit té islámské hrozbě. Ono je otázka, jak jedno malé Maďarsko by jednou šilo celé islamizované Evropě, ale tam se ten civilizační tok otočil. Možná se něco děje v Polsku, ale v zásadě zatím nikde jinde v Evropě. A obávám se, že nic menšího než celá změna politického režimu a společenského režimu a způsobu myšlení nepomůže. Já tady nebudu apelovat na to, aby každý byl sám dva poctivý nebo něco takového, protože nevěřím, že to bude fungovat. Ta změna musí být politická změna. A ta politická změna není možné, dokud ti nahoře mají dost sil a peněz, a dokud jsou schopni potlačit každý pokus o změnu, každou revoltu, revoluci, a jak to budeme říkat, a nemusí to být násilné. Takže my jsme dnes v tom stavu, kdy čekáme na to, až ti nahoře udělají chybu. Až se jim to rozsype, když to řeknu. A musím říct, jsou tady velmi, velmi nadějné náznaky. Možná jste chytili včera a především ve zpravodajstvích ze Spojených států, tamní prokuratura zahájila kroky proti společnostem Facebook a Google. To je takový ten klasický postup, který pokud to bude pokračovat tak jako normálně, tak by to mělo končit buď to tím, že ty firmy budou nuceně rozděleny na mnoho malých firm, anebo tím, že budou podřízeny nějaké striktní státní kontrole. Což by znamenalo, že ta současná praxe, kdy každý aktivista, každý puberťák může kohokoliv nechat zablokovat a kdy je možné úplně nechat vymizet podstatnou část politické diskuze, ten stav by mohl zmizet. A vemte si, kdyby se na těch sociálních sítích neblokovalo, tak staré hnutí Islám v České republice nechceme, by mělo dneska 500-700 tisíc členů. Politická scéna by vypadala jinak a to se možná, že i volby by vypadaly úplně jinak. Takže to je něco, co může mít dalekosáhlé důsledky. A druhá věc, se kterou já spojuju hodně naděje, paradoxně, je to, co se teď v poslední době děje v Německu, a to je to ekologické běsnění. Kdyby ještě před 2 lety vám tady říkal, že Němci zakážou jíst maso, zakážou auta, zakážou všechny druhé výroby elektřiny a nevím co všechno, tak byste se mi smáli. A oni to fakt udělají. Oni jsou opravdu tak hloupí, že to udělají.
a že jsou schopní udělat ty kroky, které ekonomiku vrátí někam v podstatě někam do průmyslové revoluce, nebo dokonce před ní. To je nepředstavitelné, jaký dopad to bude na životní úroveň. A člověk by řekl, to jen tak jako, oni si hrajou a vyžerbají ty granty a nic se nestane. Kde pak? Oni to opravdu udělají. Mimochodem všimněte si, že když taková nějaká neziskovka nebo i třeba vládní skupina chce zavést nějakou opravdu hnusnou špínu, jaký to má průběh? Nejdřív se to oznámí, bude zakázáno maso. Lidé se vyděsí, mluví se o tom, jede to na těch sociálních sítích a tak. Pak je přijde druhá vlna a řekne si, ne, to byl hoax, to si jenom vymysleli nějací xenofobové nebo něco takového, to ve skutečnosti vůbec nebude. Lidé trochu ztratí pozornost a za takové 3-4 měsíce začnou probíhat první krůčky. Opravdu je nějaký druh masa zakázán, opravdu je tam něco lehce zdaněno. A za pár měsíců další krůček. A za 2-3 roky zjistíte, že to maso opravdu je zakázáno. V Německu se třeba teď, kdo sledujete situaci v Německu, víte zákaz psů. Samozřejmě zákaz psů, kdo to kdy. Takže se tady zakážou jenom nějaká speciální bojová plemena. Ti současníci nechají dožít a už se to nesmí dál množit. Bude se postupovat. A bude se samozřejmě postupovat dál. Takže když dnes říkají, že zakážou všechna auta, a že zakážou jíst maso, a že zakážou všechny druhy výroby energie, věřte mi, že oni to udělají. A udělají to proto, že mají tu stádnou mentalitu a každý se bojí těch neziskovek, že by proti němu udělali nějakou akci a že by se o něm v novinách špatně psalo. A protože ti lidé jsou trénováni jenom k tomu, aby se podřizovali, aby byli zbabělí. A ti neziskovkáři se bojí jiných neziskovkářů. A bojí se, že když nebudou dost radikální, že přijdou o ty svoje granty, tak tenhle mechanismus smrti bude fungovat i na ně. Oni si to opravdu rozbijou. A konec konců, když pominu terorismus, tak tady je závod dvou trendů. Jeden trend, výměna obyvatel, druhý trend, jestli se to rozsype dost rychle. Že pokud se to rozsype dříve, než bude dokončena výměna obyvatel, dá se ještě spousta věcí dělat. A mně se zdá, že teď je velmi slušná šance, že se to rozsype dříve, než bude výměna obyvatel dokončena. Minimálně než bude dokončena v České republice. Proto je dobrá každá zdržovací věc, proto je dobrý každých pár měsíců, o co se odsune podpis nějaké smlouvy. Proto je dobré pokaždé, když se nechá nějaký premiér zastrašit a neudělá nějakou věc, kterou by třeba jinak udělal. Každých pár měsíců, které získáme navíc, je dobrých pár měsíců. Nicméně, co dělat? Co si můžou dělat lidé jako vy, kteří tady sedí a jsou jenom frustrovaní s tím, že vláda na to kašle a že se musí dívat na zkázu svých zemí? První věc, nelhat si. Ono to opravdu je špatné a není to tak, že by to bylo něco, co se bude řešit možná za 20 let, nebo něco, co jenom nějaký Okamura, nebo jen kdo si vymýšlí. Jo? Prostě to je jedna věc. Ono to fakt je špatné. Ten systém je teď nastaven tak, aby vedl ke zkáze naší civilizace a vedl ke zkáze naší země. Někdo věří, že zatím nějaká malá skupinka lidí, kteří to všechno řídí a tahají za nitky, a ti to způsobují. Kéž by to tak bylo. To by byla naše situace nekonečně lepší, protože to by znamenalo, že oni si to můžou rozmyslet, oni můžou dostat třeba nějaký prostě záchvat svědomí, nebo že třeba se tam jednou může mezi ně dostat nějaká bomba a bude to vyřešeno. Ale já se obávám, že nic takového nepomůže. Je to prostě celý civilizační mechanismus, od špatného k horšímu a k ještě horšímu. Druhá věc, nesmířit se s tím. Já v diskuzích s takovými, já bych řekl, ani ne sluníčky, ale takovými těmi slušnými lidmi, kteří vlastně jako mají docela dobré názory na civilizaci a jsou tak slušní a tak zdvořilí, že nemluví o obtížných tématech. Tihle ti lidé často říkají, smiřte se s tím, zvykněte si na to. A já mám za to, že to je ta nejodpornější věc, jakou vůbec člověk může slyšet. A že celé naše dějiny jsou založeny na tom, že byli lidé, kteří si nezvykli na to, že jsou koncentrační tábory. Lidi, kteří si nesmířili s tím, že je otroctví. Lidi, kteří si nezvykli na to, že se vraždí. Prostě si odmítli na některé věci zvyknout
za jakoukoliv cenu. Protože lidé, kteří se zvyknou, jsou lidé, kteří nemají naději. Mě to žel mrzí, že to často slyším od mladých lidí, takových těch 25letých borců, kteří by přece měli být vzpůrní a měli by být kreativní a měli by nadávat na ty staré, jak jsou, jaké to jsou konzervy. A oni mají ty svoje tuhé obličeje a jenom řeší, koho ještě zakázat a kdo porušil nějaký předpis. Takový mají být důchodci a ne naopak, jo? To je přece normální řád světa, jo? Ale to hrozné, nesmířit se s tím. Třetí věc, uchovat si naději. Spousta lidí v téhle zemi v depresi. Je v depresi oprávněně. A ono biologicky to podle mě hodně souvisí s tím, že všechny v zásadě živé organizace, znamená všichni savci, jsou nastaveni tak, že když se dostanou do nějaké těžké situace, do nějakého rizika, tak prostě mají v těle ty látky, aby podnikly nějakou akci. Aby zaútočili, aby utekli, aby se něco dělo. A když jsme v té situaci, že vidíme, že se něco děje hrozného a nemůžeme dělat nic, tak samozřejmě to má dopad na naše tělo, na náš mozek, na chemikálie v těle a na všechno ostatní. A já to i vidím, lidé, kteří jsou aktivní a kteří aspoň něco dělají, jsou většinou méně depresivní, než ti, kdo nedělají nic. Takže tak jako povzbuzuju k tomu, buďte aktivní ve svém okolí, šiřte informace, pomáhejte někomu, kdo se třeba snaží něco otočit, ovlivňujte svoje okolí, mluvte o tom s lidmi, každý má jiné možnosti. Jenom to, že někdy vytisnete letáček a necháte ho, nakonec může být velká práce. Samozřejmě sdružovat se. Je naprosto superové, ale byly skupinky lidí, kteří se povzbuzovali v tom, že jsou normální. Může být na půdě nějaké politické strany, nějakého spolku, nějaké hospody, ale jak je člověk sám, jak je osamělý a nemá kontakt jenom přes sociální sítě, kde může být kdykoliv zablokován, to je blbý. Samozřejmě do toho zapojují ty další lidi. Jedna z nezdravých věcí téhle civilizace je, že lidé jsou tak jako rozděleni na skupiny. Bohatí, chudí, mladí, staří. Dneska dokonce, když vidíte pracovní inzerát, tak je tam napsáno, jestli to je mladý nebo mladý kolektiv nebo kolektiv jiného věku. Jakoby to nějak jako mělo ovlivnit tu práci. Protože je tady strašně silná tendence vytvářet prostě skupiny, které budou takové totálně homogenní, totálně jednorodé. Dokonce i manželství se teď uzavírají mnohem více mezi stejnými lidmi než dřív, než v minulosti. Takže pokud do těch skupinky můžete vzít někoho, kdo je prostě jiný, je o 20 let mladší, nebo já nevím, prostě jiné vzdělání, dělejte to. Protože to je dobrý. Jsou lidé, kteří mají za to, že když se podaří vyvolat obrovskou vlnu demonstrací, že by se to tím celé vyřešilo. Teď nedávno jsme viděli 250 tisíc lidí na Letné, nebo možná 200, já nevím, ale hodně. A já musím uznat, že to byla impozantní práce. Dostat tolik lidí na jednu plochu. A co se stalo? Pan Babiš má tuším, že o 2% víc než měl předtím ve výzkumech. A to je celé. Nevěřte tomu, že kdyby došlo k vlastenecké demonstraci, že by to dopadlo jinak. Nicméně je věc, která hraje roli. A to je to, v angličtině to říkají ground game. A to je to, když jsou volby, jestli existují nějaké místní skupinky, které podporují tu nebo onu stranu, toho nebo onoho kandidáta, roznáší letáky, dělají akce v hospodách, mluví s lidmi a to je nakonec to, co dělá desítky procent rozdíl ve volebních výsledcích. Do toho má nebo nemá. A ono je to i třeba dobře vidět v těch minulých obecních volbách, jak kde ty volby dopadly tak jako hodně sluníčkově a spousta vlastenců byla v depresích. A bylo to hodně o tom, že nefungují tyhle ty místní skupinky a za to fungují mafie. Ten dostal peníze od toho, ten od onoho a ty mafie nakonec přivážily. Ale vím o jednom městečku na Moravě, kde se našla skupina důchodců, bylo jich asi pět, tam byl naprosto děsivý sluníčkový starosta a těch pět lidí roky roznášeli do schránek letáčky o tom starostovi. Možná byste řekli, že to je naivní, co může pět důchodců udělat. Všichni si to mysleli, no ten starosta už není starostou a byl taky senátorem a už není ani senátorem.
a měl domluvené, že se teda stane ředitelem školy, taková jako náhradní věc, a tam se pohádal, takže už není ředitelem školy. A udělalo to 5 důchodců, kteří měli tu věrnost, že roky prostě chodili a házali lidem letáčku na schránek o tom, co to je za chlapa. A i když žádné místní noviny to nechtěli vzít, tak to stačilo. A je to o tom, abychom tohleto uměli, aby existovaly takovéhle party, které se tam pozvuzují a které jsou schopné soustavně pracovat. A hlavně čekejte na příležitost. Já vám nemůžu říct na 100%, že přijde, ale ono v Americe to taky ještě před 3 lety nevypadalo, že mohl přijít nějaký Trump. Bylo úplně jasné, že to extrémně levicové vyjasnění bude pokračovat pod Clintonovou. A otočilo se to. Protože tam byli lidé, kteří v ten správný okamžik byli schopni s tím něco dělat. Byli připraveni. On takový ještě lepší příklad a nám bližší je Maďarsko. Když došlo před lety k té finanční krizi, banky se hroutily, lidé přicházeli o byty, nebyli schopni splácet svoje hypotéky. Teď samozřejmě ty mezinárodní instituce měly jen takové ty klasické debilní rady, které nikdy nefungují. To znamená šetření a zvyšování daní a snižování všech možných přídavků a hlavně ty banky nepřijdou o peníze. A tehdy se našel jeden odvážný muž, který prostě řekl, že ty banky znárodní a bude to. Měl se Viktor Orbán. Tak on je úplně neznárodnil, on tam dostal na půl roku nucenou zprávu. Nicméně během těch půl roku banky lidem vrátily jejich peníze. Samozřejmě utrpěli ztráty, to je jasné. Ale je to také o tom, že v tu chvíli, kdy vystoupil Viktor Orbán, samozřejmě všichni křičeli, že to je extremista a že to je komunista a fašista a tak dále. Ale že tam byla připravena ta místní struktura. Lidé schopni ho podpořit. Kdyby tehdy v Maďarsku připraveni nebyli, tak by nevyhrál nebo ne tak razantním způsobem. A to je to, na co se dneska chystáme. Takže ať už působíte v rámci nějaké politické strany, nebo místní skupinky nebo jinak, nenechávejte to být. Nenechte se tak jako svést k tomu, že jediný problém téhle země je výše daní nebo něco podobného. Ne. Problém téhle země je probíhající výměna obyvatel. Není nic, co by bylo důležitějšího. A chystejte se na to. Mr. Sun, to je z jiné civilizace, říká, že válečník je ten, kdo si vybírá bitvu. Ne ten, kdo bojuje, když mu to vnutí ta druhá strana. A já sám jsem se účastnil do politického projektu, že jsme měli pocit dvou, no to byl jeden takový dvojitý, ten samý to byl fakticky, jo. Jeden s pokračováním. Kde jsme viděli, že na ta migrační vlna a mysleli jsme si, že to musíme otočit. A to bylo, že jsme si my nevybírali tu možnost. Vybíral si nepřítel a skončilo to špatně. Takže buďte trpěliví. Ono je strašně těžké být trpělivý, když už se 2 měsíce nic neděje a 4 měsíce nic neděje. A fakt to trpělivost chce. A možná, že tahle země bude jedna z vámi z Evropy, kde se to nakonec otočí a která nakonec islámská nebude. Davide, teď je to nakonec. Než to bude, musím říct, že naprosto souhlasím s Petrem, že musíme udělat něco a udělat něco teď, jedna teď. A důvod je, protože zatím muslimská minorita tady je jenom minorita. Jestli se nepletu, méně než 0,5%. A to je fajn. Menšina by měla zůstat menšina. A je jedno, odkud jsou. Chci vás takhle, na jednu stranu, uklidnit. Většinou muslimové, kteří žijou tady dneska v České republice, jsou naprosto fajn. Nedělají problémy, žádné demonstrace. Většina z nich jsou pracovití, ty, kteří nechcou pracovat, už jsou v Německu. A neříkám samozřejmě všichni. Ale většina tyhle lidi jsou fajn. Tak jestli vy uvidíte dneska nějaký muslim a začnete ho mlátit, tak chyba. Jeden věc jenom. Mít jistotu, že zůstane to menšina. Jako Izraelec já jsem viděl, jak to je, když jsem byl dítě. Když jejich počet bylo okolo 20-30% v mém městě, a pak když jich bylo 50. To je obrovský rozdíl. I tedy. Dokud jsou minorita,
můžou to být úplně normální lidi, kteří budou pracovat, nebudou bavit vůbec o šaria. Nebudou bavit vůbec o tom, že chci, aby všechny naše ženské měly ty hadry na hlavě. Ne, to nebudou dělat, protože nemají na vybráno. Musí respektovat naše styl života, kultura, tradice a tak dále. A pak jsou fajn. Na druhé straně, když ty čísla vyrostou a dostanou na 5 až 10%, už je vidět změna. A to my tady nechceme. Já nechci tady ani milion Izraelci. To by nebylo fér. Nebylo by to férový. To je česká země. Všechny menšiny by měly zůstat menšiny. Je jedno. I kdyby to bylo Poláci, Němci, cokoliv. Aby jsme nezatratili identitu tady. Ta majorita musí zůstat. Český lidi, kteří umí česky mnohokrát lepší než já, rozumí to mnohokrát a znají lépe písničky Nohavic, Lucie Byla a tak dále. Nefunguje to? Zkusíme to ještě jednou. Já chci vysvětlit, proč já myslím, že menšina, ta muslimská menšina by měla zůstat menšina. A já vám představím Střední východ. Začínáme na jih. Saudie, Jemen, Tanzim Al-Qaida fi Jazirat Al-Arab. Ano, umím arabštinu trošku. Tanzim Al-Qaida fi Jazirat Al-Arab, to znamená Al-Qaida v Jemenu a v Saudie. Ještě v Jemenu jsou tam Houthi, kteří spolupracují s Irán proti vláda, které podporují ze Saudie, to znamená totální chaos, válka. Jdeme dál, začínáme v západu, Maroko. Maročani bojují proti Fronta Polisario, navíc mají tam Al-Qaida Maghreb, a to znamená zase válka. Mrtví lidi v Casablanca 2010, samozřejmě jeden teroristický útok z mnoha. Pak jdeme dál, Tunis, a já docela fandím Tunis, je to sekulární stát, ale mají tolik teroristů, 100 000 teroristů tam mají. Když ISIS, islamský stát, měli plnou sílu, 6 000 Tunisiáni, víc než jakýkoliv jiný stát, asi kvůli tomu, že chtějí být sekulární, 6 000 lidí přidali do islamský stát. To je víc než Saudie, 2850 lidí. Tam taky způsobí Al-Qaida Maghreb, mimo ostatní. Jsme v Alžír, od 1991 občanská válka, více než 100 000 mrtvých. Šílený. Irák a Syria neexistují. V Syria Jabhat al-Nusra, Al-Qaida, islamský džihad, všechny tyhle ty skupiny. Jdeme do Egypt. Egypt, tam, kde bylo vytvořeno muslimské bratrstvo. Mají i egyptský islamský džihad. Mají tam tolik skupiny. Kamkoliv se podíváme. Irán, Jundala. Co chci říct? Všude, kde jsou, tam jsou války. Všude bojujou. V Libanon, Abdala Azam, Hezbollah, ty jsou všechny teroristické organizace. A hrozný, šílený. Proč to je? Jsou pár důvody. První, jak jsem říkal, podle mého názoru, ten příklad, co mají z islámu. Dále kmeny. To je obrovský problém. Například pojďme vzít Irak. V Irak, v západu, jenom poušť. Východ máme 74 kmeny. Každý kmen, dá se říct, je velká rodina. Každý kmen bojuje proti všichni ostatní. Každý kmen má co? Voda.
Irak jsou dva velké řeky, Uprat a Chidekel, Dikle. Tam, kde je voda, tam je kmen. A mimochodem, abyste věděli, čím menší je ten kmen, musí být silnější. A ano, a krutší. Když někdo zabije jeden z našich kmen, musíme zabít někdo z vašich kmen. Proč? A nechceme, abyste byli víc než my. B, chceme, abyste měli strach. Každý člověk je důležitý. Kvůli tomu je tahle ta mentalita. A takhle žijou. V Jemen například je to trošku jinak. Jsou tam hory, kdekoliv jsou hory, tam je jiná rodina, anebo kmen. Takhle to je po celém středním východu. Proč je to špatný? Protože lidi jsou zvyklí na to, že jsou v boji. Co je můj, je můj. Co je tvůj, jestli můžu získat, taky byl. A jestli chceš něco ode mě, já ti nedám. Pak tahle ta mentalita přijít sem, kde každý cestuje a může najít voda kdekoliv, to je úplně jiná mentalita. A mimochodem, lojalita vůči kmenu je důležitější než lojalita vůči stát. A proto ty státy padají. I když, Sykes-Picot, někdo myslel, že může udělat pár čárky a vytvořit státy, to nejde. Tyhle ty lidi mají lojalita, mají povinnost nejdřív vůči rodina, a rodina je kmen, a kmen klidně může být 2000, 10 000 lidí, a mimochodem, takhle to už je už skoro 2000 let. A proto, když oni přicházejí do Evropa například, oni nemůžou rozumět, jak to, že všichni, kdekoliv jsou, možná jsou rozdíly, ale nejsou nepřítele. A to je ten problém. Neříkám, že není to řešitelný, aspoň tady v České republice, ale v Anglii, ve Francii, tam nevím, co se dá udělat. Nezapomeňte k tomu, máme Sunni, máme Šíaj, mezi Sunni, máme Kurdové, máme ještě Alaoi, Jazidi, tolik skupiny, že to je obrovský problém. A nejhorší je, že ten problém, co měli tam doma, oni přivezou sem k nám. Jak jsem říkal, já nechci někoho strašit, i když to umím taky, a velice dobře. Nedost. Tak jo, budu se snažit příště. Jediné, co chci říct, je, že mnohokrát sedíme v nějaká přednáška a říkáme, wow, to je tak důležitý. Slyšel jsem to, beru to k srdce a pak nic. A pak jdete domů a budete říkat, OK, byl tam nějaký Izraelec, bavil o arabský státy a arabská mentalita, a byl tam nějaký sociolog, spisovatel, který mluvil mnohokrát hezčí, je i hezčí a vyšší, a hlavně říkal nám věci, které se týkají naše problémy. Ale v tom to nemůže skončit. Jediné, co já říkám, já, stejně jako Petr, zabýváme to čas, stojí nám to hodně, ale děláme to z srdce, protože vidíme tady skutečná hrozba, který vy neznáte. A prosím, to neskončí tady. A to neskončí v tom, že budete mít skvělý náladu. My jsme poslouchali, tak jsme součást řešení. Ne, vůbec nejste. To ne. To jste neudělali nic, jenom jste přišli, poslouchali a odešli domů. Stačí udělat to, co my děláme. Rozšířit ty zprávy. Dát najevo, co se děje tady, číst, ani já nebudu moc rozumět mnoho věcí, které říká tady Petr, to, že on to studoval, učil, já mám můj obor, takže já rozumím něco, ale ne všechno, to je jedno, nemusíme rozumět všechno. Musíme jenom otevřít oči, zjistit, co se děje a udělat něco. A stačí, že přijdeme za nějakého souseda a řekneme, pane sousede, já vám chci říct něco. A v tom jste udělali něco. Děkuju.
jsme dali takovou pohodinku pro dotazy, kdybyste cokoliv vás napadlo, přihlaste se, Petr si to bude moderovat sám, takže teď je to vaše. Děkuju, prosím, poznámky, dotazy, jenom prosím, aby byly docela stručné, protože jsou i jiné způsoby, pokud chcete mít třeba podobnou přednášku nebo koreferát, tak dá se to nahrát na video, dá se to dát na Facebook, nemusí se ho říkat tady, protože máme omezený čas, takže prosím stručnost. Už vám vždy, Tomáši, začni, potom, jo? Já bych chtěl vlastně jenom takovou kratičkou poznámku k tomu týmu výkladu, že vlastně v souvislosti s tím, jak ten mainstream zdůrazňuje kulturu islámu a všechny tyhle ty záležitosti, tak všechno ostatní skutečně úplně anihiluje. Já jsem byl před půlrokem v Thajsku a já jsem s jedním taxikářem a bavili jsme se o náboženství, protože tyhle ty věci mě jakoby zajímají. Já jsem ani netušil třeba, že vlastně v Thajsku mají problém s muslimou. A oni skutečně mají. Je to samozřejmě přihrál ten problém s tou Bajbou a říkám v té Bajbu, že se to děje. No a já, že jsem ten křesťan, říkám, jo, křesťan je dobrý. Ale my sousedíme z Malajzii a ta je islámská. A neuplyne den, aby tam nebyl nějaký konflikt, nějaký problém, nějaký znásilnění, prostě nějaký násilí. Ale nikdo, já prostě tak se to snažím teď nějakým způsobem poslouchat, ale já jsem nikdy neslyšel, že by Tajci měli prostě problémy s islámem. Jo. Jasně, že to je problém, že jsem sám všude jsou. Jasně. A tím bych vlastně podpořil tu myšlenku vlastně toho Hapita, který tady zazněl vlastně v tom úvodu, který vlastně říkal, že všechny hranice islámu jsou krvavé. Jo. Takže ať se vlastně podíváte kamkoliv na tu mapu, je jedno, že tam prostě ty zprávy nejdou, jako jo. Ale prostě něco se tam děje, i když je to třeba skrytý. Jo. Jenom taková poznámka k tomu, co jsem říkal, jak se takový potlačuje. Jo, já k tomu jenom, takhle to prostě je. A zase, že jo, ten, já bych řekl, ještě horší problém, než to, že něčeho čelímu je, že se o tom nesmí mluvit. Kdyby bylo přece normální, že tady o tom bude beseda na české televizi, jedna strana bude říkat, že hranice islámu jsou krvavé, pak tam přijde nějaký pan Havík a bude říkat, že nejsou, vymění se nějaké argumenty, ukážou se nějaká data a na konci z toho bude nějaký závěr, každý ten závěr si třeba, každý divák si ten závěr udělá sám. A je to. A to, co já vnímám jako, nejen, že to je už na té české televizi a jinde, ale že spousta lidí, kteří by vlastně ani nemuseli, se tím tak jako nechá uvalcovat a že tak jako začne vnímat, že to je nevhodné a tak já potom radši nebudu mluvit, abych nevyvolával konflikt a oni by si pak o mě ti ostatní mysleli třeba, že jsem nějaký divnej a nebo že třeba bych přestal zapadat do nějakého společenství. Mně se stalo, nebo vlastně už opakovaně se mi to stalo, že mě pozvali do nějaké party, nevěděli o mě tak moc, ale napsal jsem knížku, mám doktorát, tak jako to vypadám tak jako nadějně. A na začátku mi dali takové nějaké dvě otázky, přesně. Imigrace, islám, Okamura je taky taková dobrá otázka. A není to proto, že ty lidi by to zajímalo, že by si jako lámali hlavu, jak je to s islámem a já, že jim to rozlousknu. Oni si by chtěli jenom zařadit. A to je to nejhorší. Že lidé neodpovídají podle toho, co je zajímá, nediskutují podle toho, co je důležité, ale kam chtějí být zařazeni. A ono, že v téhle společnosti už se to tak rozvrstvilo, že přece je znakem příslušnosti k nižší třídě, že přemýšlí o těžkých věcech, a je znakem příslušnosti k vyšší třídě, že o nich nepřemýšlí. Takže tak, jak povzbuzuju, nenechte se tímhle tím převálcovat. Donald Trump se tím také nechal přiválcovat, také patří k nižší třídě a nevadilo mu to, když měl ty peníze. A já teď za pár dnů budu venku knihu, která se jmenuje Kapitoly z buranské sociologie. A z buranské právě proto, že Buran je člověk, který kašle na to, co je vhodné a nevhodné. A který se ptá i na ty věci, na které by se v té české televizi nezeptali, ale které jsou důležité. Třeba o těch krvavých hranicích islámu. Davide, máš něco ke krvavým hranicím islámu? Krvavé hranice islámu a Huntington. Co? Je možné žít v míru s islámskou komunitou? Když je souvislá islámská komunita? Je příliš moc velká, tak ne. Slyšeli jste to? Když je příliš velká islámská komunita, není už možné s ním žít v míru. Tak pak to je pán a potom jste na zadě. Že islám ideluje svět na dnu války a na dnu míru, co není právě dnu islámu, to není islám, dnu války. No, jo. Tam někdo měl poznámku?
chtěl zeptat, a jak si to vysvětlujete, že v těch 70. letech, když teda drtivá většina obyvatelstva, třeba v té Británii, byla proti teda další imigraci, že se ta imigrace dál konala? Tak, tohle je dobrá otázka. Proč ty, řekněme, vzdělané lidi? Já vám chci odpovědět, jo, a řekněte mi, jestli no. Se teda nejedím, jako. Protože ti, co měli tu moc ekonomickou, ti potřebovali tu lacinu sílu. Prostí pracující lidé tím to nepotřebovali. Samozřejmě. Tím to ohrožovalo jejich mzdy. Samozřejmě. A jejich pracovní místa. Takže, jako... Já s tímhle tím naprosto souhlasím. Jestli je to teda sebe potom s tím, jako hledat ty kořeny a co proti tomu dělat, jo, tak si musíme říct, jak to začalo. Já s tímhle tím souhlasím a ono to je dotečka. Lidé z vyšších společenských vrstev obecně mají tendenci podporovat imigraci, mimo jiné proto, že mají pocit, že ty imigranti nahradí jejich dělníky a srazí platy dělníků, zatímco mají pocit, že ty imigranti nenahradí architekty a nenahradí primáře a nenahradí předsedy představenstev. Takže oni se cítí tak jako docela bezpečně se svými místy, což je samozřejmě naivní, ale v té chvíli se cítí bezpečně a mají pocit, že si tím posilují pozici. Ale ono je tam více ekonomických věcí. Třeba si vemte, že dneska už v celé západní Evropě a že i v České republice je masivní průmyslové odvětví integrace migrantů. A není to jako integrace, že by se migrant integroval, je to nekonečný proces, kdy se pořád dělají další a další úkony, na konci ten migrant ještě neintegrovanější, než přicházel do té země, ale pořád se utrácí peníze a pořád se něco dělá. A v tom nepracují desítky lidí, v tom pracují desetitisíce lidí. Dokonce i tady u nás v tom pracují tisíce lidí a v Německu v tom pracují statisíce lidí. To znamená, pokud by se zpomalil proud migrantů, tak to je stejné, jako když firma přijde o zakázky. A každý den obchodník udělá všechno pro to, aby mu ty zakázky zůstaly. Takže když vidíme ty lodě, jak se tam dostávají do té Evropy a kolik lidem záleží na tom, aby se sem dostali, tak si vemte, že už tady jsou tisíce lidí, kteří na ně čekají, protože oni pak budou moct provozovat ty svoje neziskovky a vykazovat a dostávat peníze z našich kapes a tohle to všechno. A že ono to není jenom o těch, já bych řekl, magorech, sluníčkářích, ale je to často tak, že tenhle ten magor sluníčkář té neziskovky má tatínka někdy v představenstvu nějaké velké korporace, maminku někdy na ministerstvu, všechno je to propojené a to je právě ta síla. Takže hraje to významnou roli. Ještě určitě, mi řekněte teda, já to můžu taky? Ano, a teď Davide, potom, jo? Můžu taky odpovědět na to? Musíme rozumět taky, že ten největší rozdíl mezi 70. letech a dneska je něco, co začalo v roce 1979. Asi víte, že v Afghánistánu muslimové útočili na vládu. A vláda patřila komunisty. Na pomoc přišli Rusáci. Okay? To byl ten začátek. My jsme asi nevěděli, a nejenom to, Američani, Angličané i Číňani pomáhali ty mujahedin. Mujahedin byli ty bojovníci, kteří bojovali tehdy aspoň proti afganistánská vláda a proti komunisti. Okay? A oni nahlásili válku. Tehdy začala válka. Začala možná, aspoň takhle to vypadalo, že to je proti Rusáci, proti komunisti, ale pak 89, 90, když utočili na Kuwait, tak ta válka rozšířila a dneska, zatímco my sedíme a pijeme pivo, už jsou mnoha lidí, já jsem říkal, muslimské bratrstvo a Al-Qaida se všechny její pobočky válčí proti nás. Oni snaží se dostat sem do Evropa, už mají všude. I v Praze. Mají menší skupina, ale tady jsou.
jo, ve Praze, tady je v Jihlavě a ještě ne, aspoň nevím, OK? Nahlasili válka, bojují, připraví se, ty mujahidin, ten jeden Palestinec Abdullah Azam a ten Saudi Osama Bin Laden, oba už nežijou. Ale jejich ideologie, ta válka, ten džihad, globální džihad, co oni začali, pokračuje do dneska. A to je ten rozdíl. V 70. letech nebylo důvod zastavit ty migranty, protože některý lidi naštvali, ale je pravda, jak bylo tady řečeno, bohatí lidi potřebovali levný sílu. Ale dneska to je úplně jiný příběh. Už víme, co ale se děje. Ale to začalo. Co? V 79 to začalo. Takže lidé to začali. Ano. Řekněme si to. Ano, ano, ale dneska... Kapitál to začal. Ano, ano, ale dneska máme důvod mít strach. Ano, máme důvod nechtít další velmi. Strach byl už tehda. Ne, tedy nikdo... Ne, měl být ten strach. Přesně tak, měl být. Ale nikdo to netušil. Nikdo nevěděl, jak to dopadne. Nikdo nevěděl, že to, co začíná takhle, jako migranti, kteří přichází sem pracovat, že nakonec zjistí, proč jenom pracovat. Ono je v tomhle dobré... Jak to, že ta Arábie... Jestli můžu, ono je dobré si v tomhle jako všimnout po celé dějiny, že tady byla taková nerovnováha. Ta islámská civilizace byla posedlá touhou zničit Západ. A to už více než 1000 let. Vždycky ho chtěli dobývat, vždycky na ně útočili. Ale na Západě nikdy nebyla touha zničit svět islámu. Byl plán třeba osvobodit nějaké jedno území, ukrást něco, zmocnit se něčeho, to ano, kolonizovat klidně někoho. Ale nikdy na tom Západě nebyla myšlenka, my chceme zničit islám. Jo, takže nebylo to proto vždycky ten, že jo, kdo má víc ten tak na branku, takovou víc té nenávisti, ten samozřejmě uspěje. To, že dneska existuje na Západě vlastně protiislámské hnutí, kdy se otevřeně mluví o tom, že islám je něco jako rakovina, to je historicky nové. A v tomhle smyslu to je taky jako jedna z věcí, se kterým já spolu trochu naděje, že se Západ vyvíjí. Jo, že konečně jsou na Západě lidé, i docela vlivní lidé, kteří si uvědomují, že ten islám je průšvih. To tady nebylo před 200 lety, nebylo to před 500 lety. A David, jsi chtěl ještě něco říct? No, že je to, někdy jsou lepší doby, někdy jsou horší doby. Když je v doba sultán Sulejman, ano, Turecko, Osmany, dostali až do Vídně. Už okupovali, jestli si neplotu, Srbsko, Rumunsko, Maďarsko, byli všude. Ano, ale byli porazeni. Dostali do držku a vrátili se domů. A možná to je to, co by se mělo stát dneska. Měli bychom stát a říct, OK, dost. No a je pravda, že mnoha léta bylo ticho, bylo klidek. To je něco, co opakuje ty vlny, ten chuť okupovat celý svět. A teď je taky velice nebezpečná vlna a infiltrujou, dostanou všude. A taky vyhrájou demograficky. Taky mám jenom 2 děti. Měl bych mít ještě 4. Ale... Prosím. Já bych chtěl jenom říct, že možná... Potom, jo? Já mluvím. Teď je tady pán, potom zadu. No. Já na jednu stranu jako islámská nějaká expanze nebo rozpínavost historicky, ale co třeba totální změna emigrační politiky ze strany západní Evropy. Jako já jsem třeba zažil v Německu v 80. letech, že prostě tam už byla situace připravená, že prostě ne emigrace, jako lidi byli absolutně proti. A teď najednou totální obrat. A prostě tady je vidět, že to je impuls, jako který vůbec nesouvisí s tím, jak expanzivní jako nakonec jako islám je, ale když prostě otevřeš vrata jako druhý. Takhle, jestli tu otázku dobře chápu, nebo tu poznámku, ale je to vlastně o tom, proč se tak dramaticky a rychle změnila imigrační politika Západu, proč přestaly být střeženy hranice,
a všechny tyhle věci. Přitom jinde jsou, mezi Ukrajinou a Slovenskem se hranice nadále stěží a tam se střílí například. Na jednu i na druhou stranu a nikomu to nevadí. Všem to třeba normální. Jenom hranice Evropy s arabskými zeměmi nesmí najednou být stěženy. A je vlastně i tak na Izrael, aby si nechránil svoje hranice. Vždycky pak nadávají vám různě v novinách a tak. A ono je dobré si v tomhle tom uvědomovat. Taková ta úzká vrstva těch lidí, kteří jsou třeba zaměstnavatelé, nebo kteří žijí v těch různých centrálách, nebo kteří jsou profesionální filozofové, mezi nimi vždycky to bylo tak, že oni preferovali migraci. Vždycky. Ale celková struktura společnosti byla taková, že si ta úzká vrstva těch nahoře nemohla dovolit cokoliv. Musela se na ty dole přinejmenším nějak ohlížet. To znamená, i ta migrace od těch 70. let do té Anglie byla vlastně početně trochu omezená, protože si ty vlády nemohly dovolit cokoliv. V tomhle se politicky změnil celý Západ. Dneska si ty neziskovky a dneska si vlády můžou vůči lidem dovolit absolutně cokoliv a žádné volby na ně nepomáhají, žádná jiná věc na ně nepomáhá, můžou se lidem vysmívat do obličeje, nemusí už ani předstírat, že dodržují zákony. Jo, často se říká tyto slovo dvojí metr. Co je dvojí metr? Že se na obyčejné lidi uplatňují zákony a na paní kapitánku teroristku se neuplatňují zákony a na jiné podobné lidi. Takže je to o tom, že se změnila společnost na Západě, došlo k politickým změnám a najednou už si ti lidé mohou dovolit cokoliv. A v tom opojení moci dělají takovéhle skobyčiny, otvírají hranice, zakazují automobily, řeší vydožroutství. Davide. Možná ještě změna demografie třeba možná jako... Taky v tom hral roj, ano. Ještě něco, technologie, demografie, všechno dohromady. Jo. Ještě něco, co po mně je zásadně důležitý, je samozřejmě vůdce. Vůdci. Jsou tři druhy. Ty, kteří říkají, máme jeden takový přátel v Itálii, který říkají v žádném případě ne. Ty, kteří říkají jako Merklova, proč ne? A to má vliv, to mělo vliv na Německu. Hodně záleží, kdo tam celý kdo je tam vepředu. V Izraeli například lidi říkají, teď je boj mezi pravicovi a levicovi, já se směju, levicovi v Izraele mají tvrdší názory než pravicovi tady v České republika. A nebojím se, kdokoliv bude tam vepředu, vím, že bude fajn, protože jsou to všichni silní lidi z ideologie. A pak máme například omluvance, doufám, že nebudu urazit někoho, máme někdo, kdo jako Babiš, a musím to říct, který nám řekl, já jsem proti imigrace, a pak po tom, co Erdogan řekne, vyrožuje Evropa, že otevře hranici a pustí sem 3 milion uprchlíci, kdo tam jede obchodovat a ukázat mu, že i když vyrožuje je kamarád, Babiš a Hamáček, jestli si nepletu. Myslím, že jenom se vrátili. Tak hodně záleží na vůdci. To, co se stalo v Evropě, je taky hodně kvůli tomu, že v Německu se dělá pany, který je slabá, nedrží slovo a chce radši uspokojit všechny a ne starat se o to, co je důležité. Ty, kteří žijou, ty původní, kteří žijou v Německu. A jestli někdo řekne, že ona to udělala taky kvůli tomu, co se stalo Židům v druhá světová válka, tak já na to nekašlu, ale říkám, co to má společného s naše život teď, dneska. Je to tak dávno, ty lidi, kteří spáchali ty hrozné věci, co spáchali, už tam nežijou a mně je jedno. Mně je jedno, já chci radši, aby tam byl někdo, kdo řekne, ne. Musíme se starat o Německu, nechceme tady změnit identita, protože to má vliv na nás tady v České republika. Jak daleko jsme? Pár hodiny? Tak jestli ona to dělá kvůli nám, kvůli Židy, tak díky moc to nechci. Chci radši, abyste se starala o identita, celá Evropa. A mrzí mě, že některý lidi říkají, pojďme se soustředit jenom na Česká republika. Celá Evropa je důležitá. Nejdůležitější samozřejmě jsou Vyšegrad,
Česko, Polsko, Slovensko a Maďarsko, ale všichni ostatní, Němci, Francouzi, Italové. Tam vzadu byl dotaz. Podotknou, že celkem zásadní podmínkou výměny obyvatel, to, že se ten establishment západních zemí chová tak, jak se chová, je to, že při západních zemí se povedlo velice efektivní a úspěšný odbrojení obyvatel. Takže oni si můžou dovolit cokoliv a věděj, jak jste mluvil o tom Rotterdamu v Anglii. Protože ty mrdí pakistánský mají jistotu, že je prostě na straně tatík nepostříjí. Jo. Takže si důvodí a mají důvodové establishment. Já myslím, že k tomu můžu říct jenom to, že druhý dodatek americké ústavy, který není jenom o Americe, ale to je vůbec ohledání demokracie, ohledání správné formulace občanských svobod, mluví o dvou základních občanských svobodách. Držet zbraň a organizovat se v domobraně. Tohle je na začátku evropské demokracie. A pokud takové věci respektujeme, jako je demokracie, tak tomu patří i právo organizovat se, ale řádně regulovat na domobraně, ne v nějakých bandách, a držet zbraň. Tak ať si každý udělá názor na to, co my si myslet o těch vládcích, kteří chtějí odzbrojit obyvatelstvo. Davide, to je asi jasný. Já s dovolením už ukončím oficiální část, protože 8, no vlastně já jsem vás nedal jsem vám slovo. Nedal jsem. Tak to se omlouvám, že vy jste se hlásil celou dobu. Tak to by bylo neférové, kdyby... No. Rozdrcený konvičkou. No. Probíhalo se to teďka dva tři dny. Útoky v Itálii na ženy, kdy už nejsou prostě ani sexuální, ale čistě jenom s maximálním cílem poškodit. Co je útoku může vést? Jako. Tak, myslím, že tohle je příklad toho, David to možná ještě upřesní, ale dánská vláda má ve svých vládních dokumentech termín low-tech džihad, jako nízkotechnický džihad. Což v podstatě znamená, že ten džihad není veden armádou ani velkým atentátem, ale takovými drobnými každodenními útoky, kdy se bojíte vidět na ulici, aby vás tam někdo nerozbil hlavu a nakonec se tady raději přizpůsobíte, podřídíte se té islámské komunitě. Takže jako není důvod jako na něj nějak útočit. No samozřejmě, že je. Protože přece ty, jako jestliže jste tedy Italka, no tak se stanete terčem útoku. Jestliže konvertujete k islámu, začnete nosit hijab, no nebudete terčem útoku. Tak si vyberte. Jo, jasně. Jo? No to je smutno. Já teď končím, jestli můžu. Jo, určitě. Já moc krát děkuji, že jste přijeli za váš čas a za zajímavou přednášku, za zodpovězení všech dotazů. Já jenom teda úplně na závěr ještě nějakou organizační. Děkuji, že jste přišli ještě jednou. Pokud byste chtěli podpořit organizaci téhle přednášky, tak na baru je kasička na nějaký drobný příspěvek. Jinak pan Hampl tady má ještě knihy. Přijďte se podívat, můžete si prolistovat, zakoupit nějakou literaturu, jak budete chtít, a určitě to není. Je to jedna z prvních přednášek na Vysočině, určitě to není poslední. Rozhodně brzo se k vám dostane další pozvánka a budu se těšit na viděnou. Díky.